tak ho obědu zleva, ne? Přidej trochu, jedeš jak zpomalený film. Máš to tu nějaký vyhřátý, že ty si to píš pod zadkem? Hmm. Který ty seš? Rolinek. Abych s tebe neudělal rolbinka. Na rolby by ti ten zadek umrz. Skvělou jízdu celým mistrovstvím vám již 30 let přiváží Škoda Auto.